Čau, ahoj, vítám vás u mého prvního videa. Dneska tady bude shrnutí, co tady na tomhle kanále budeme tvořit. Bude to hlavně o vás, co mi budete psát, co mám dělat, ale hlavně o FIFA videí, aktuálních věcech, co se děje v týmu MFK Karviná. Takže dneska bude takové informativní video, co se stalo za měsíc leden. Sice není konec, ale byla Team Sport Liga přípravné zápasy a myslím, že to dopadlo celkem dobře. Takže shrnutí celkové podzimní sezóny nebyla až tak špatná, jo, sice jsme 15, ale není to špatný, byli jsme 11 a myslím si, že na to máme být lepší než 15. Sice máme stejný bodu jako Příbram, ale myslím si, že Opavu dáme jak nic a myslím si, že můžeme být aspoň, určitě zůstaneme v první lize, já tomu věřím a myslím si, že nejsme tak slabí a nebudeme tak poražitelní jako dříve. Myslím si, že na to máme zůstat v první lize a dokonce něco víc uhrát než tento rok. Možná kdybychom začali líp a jarní příprava a prostě celkově jarní sezona by mohla být lepší než tady ta zimní. Myslím si, že budeme hrát skvělý fotbal. No, jinak. Lednová sezona byla teď taková suprová celkem, líbily se mi ty zápasy. Neviděl jsem sice žádný záznam, ale viděl jsem nějaké ty highlighty. Takzvaně prostě nejlepší momenty toho zápasu. A myslím si, že to špatný nebylo. Remíza, já už nevím, jak se jmenoval ten slovenský tým, ale jak Karviná jak hrála první zápas, tak si myslím, že to nebylo špatný. Na to, že v Pohroně, kterém jsme hráli první zápas, ten přípravný, dopadl 0-0 a jako oni hrajou první ligu, slovenskou první ligu. A 0-0 a jsou tam 8, což není fakt jako, je to celkem dobrý výsledek 0-0, takový sice nudný, ale nebyl špatný. Potom zápas proti Baníku, ano, Baníku tam byl, to bylo krásných 1-1, což byl fakt super zápas. A potom Trenčínu, což se mi zdá, že jsou druzí v první slovenské lize, tak jako to není špatný jako, nebo druzí. No tak jako já si myslím, že to je hodně dobrý. A myslím si, že jakože máme navíc, když už umíme porazit, nebo ne, spíš porazit, ale remizovat s tak dobrým týmem celkem, který dřív hrál úplně dobrý fotbal. Takže já si myslím, že my to zvládáme a myslím, že fotbal nehrám vůbec špatně, jo. Ale prostě celkově hrám celkem dobře fotbal. A se tak bude pokračovat, ale i remízy nám můžou pomoci, nějaká prohra by nevadila. Ale často by se hodilo vyhrávat a myslím si, že třeba jsme se uchytili aspoň na tom 12. 11. místě, to by nemuselo být fakt špatný a hráli bychom aspoň lepší fotbal. Myslím si to a na to máme. Ale jako chlapci stačí zabrat a myslím si, že my na to máme. Máme na to a hrát aj Evropskou ligu. Tam hrálo dobré týmy celkem. Tak si myslím, že kdybychom tam třeba vyhráli nějaký zápasy, tak myslím si, že fakt my jsme dobrý tým a nemyslím si, že jsme špatní. Ti dva noví Brazilci, co přišli k nám do týmu, celkem dobře hráli, jako fakt celkem dobří. Nehrál vůbec špatně, což si myslím o nich, že zatím jako pocit dobrý mám s nich, jakože myslel jsem si, že to bude takový na chvilku. Jakože většinou tak cizinci on nehrál jenom na chvilku, ale Ondra Linger překvapil fakt poslední zápasy. I ještě poslední zimní zápasy v prosinci fakt byly dobré výkony. Myslím si to, že Ondra Linger fakt jako dobrý hráč, kvalifikovaný, ale prostě celkově myslím si, že kdybychom takhle hráli ve Fortuna lize, prostě v lize bychom byli fakt parádní tým a myslím si, že fakt na to máme navíc prostě. No, ale to by bylo celkem shrnutí celkově všeho. No a jdem si popovídat spíš méně o co se tady bude dít. Já sem tady budu občas, třeba každý měsíc shrnutí MFK Karviná, jak dobře hrajou fotbal, nebo jestli hrajou špatně, co mám pohodnotit. A napište mi třeba nějaký váš názor o MFK Karviná, jaký máte vy názor, jestli hrajou dobrý fotbal nebo špatný. No a tady budeme spíš točit, prostě budu já tady točit prostě FIFA videa prostě, ale bohužel můj počítač je celkem slabý. Tak ze startu bychom točili FIFU 14, ale postupně bychom to... Máme v počítači FIFU 15, ale bohužel FIFA 15 se mi strašně seká. Kdybych to natáčel, tak by to úplně sekala a video by bylo úplně ohovně.
No ale myslím si, že ta FIFA 14 taky není špatná. Celkem je v pohodě, FIFA je celkem hratelná, baví mě to. No a myslím si, že fakt, doufám, že vás tenhle kanál bude bavit. Můžete napsat, co si budete myslet o těch videích, mě by to strašně potěšilo. A mě by mě zajímaly vaše ohlasy. No a myslím si, že tohle by byl asi konec videa. A já se s vámi loučím a čau.